Ahoj všichni a vítám vás u mého dalšího videa. V dnešním videu si ukážeme, co jsem si přivezla z Prahy. A jsou to dva plazy, které budou brzo k adopci. Už je tady mám nějakou dobu, zhruba tak týden. A starám se o ně, dostávám je prostě, aby byli silný, velký, prostě aby se najedli pořádně. A ukážu vám, v jakém stavu byli, když přijeli. A potom budou k adopci na mé stránce, tak se aspoň můžete tady prohlídnout a dozvědět se o nich pár informací. Tak, přivezla jsem si dvě agamky a na první pohled můžete hnedka vidět, co je špatně. Asi první věc, co jste si všimli, jsou, jak moc zdeformované má tato přední končetiny do C-čka. Do té míry, že sameček normálně může ohýbat ruku, má funkční ruku, ona se na ně nepostaví, jenom je takhle jakoby táhne. Druhá věc. Chybí ocásek, se mě taky vidíte. Je dobrý, že se pohybuje. To rozhodně ano, pohybuje se, všechno v pohodě. Akorát chybí teda ocásek, postrádá dva prsty, tady postrádá drápek. A protože jí nebylo evidentně dáno UVBčko, údajně byla šikanovaná, tak má ruce do Cčka a má je na doživot zdeformovaný. A v životě už se jí nespraví. Ale teďka má UVBčko, tak se snažíme, aby se to nezhoršilo. A tato slečna bude k adopci, potom co jí trošičku dostaneme k apetitu, aby pořádně papala. Pořádně papala, když mi běhá a útočí na terárko, kde je cvrček. Budeme se snažit, aby pořádně papala, aby krásně rostla. A na druhou stranu zkoušel na samečka, tady, tak vidíme, že je akční, má celý ocásek, nohy má v pohodě, chová se úplně úžasně, je fakt akční, živej, nádhera. Jediný, co je jakoby u něj je špatně, je, že má v ocásku v tadyto místě malinko výkyv. Jinak je úplně v pohodě, prý je trošičku menší, že moc nepapá, takže uvidíme. Ale pravděpodobně budou oba dva jedinci k adopci, ještě uvidíme za jak dlouho, ale budou k dispozici v budoucnu na mé webové stránce, kterou už určitě všichni znáte. Je to www.smithanimals.eu. Opravdu dávejte svým agamám vousatý UVB světlo, jinak dopadnou její přední končetiny, třeba i zadní a i páteř. Takhle tady se stává hodně často u lidí, co opravdu neví, co s nimi dělat, nebo co prostě začínají nově. Proto si osobně myslím, že agamy vousatý fakt nejsou plus pro začátečníka. Páč jsou hodně nároční na krmení, ale i na péči jako UVBčko a dále. Ale jsou hodně živí, jsou fakt zábavný, je fakt zábavné sledovat, jak ťapou, jak prostě se chovají. Jsou úplně úžasný, fakt je zbožňuju. Akorát prostě jsou docela nároční pro začátečníky a je tam spoustu chyb, který může člověk udělat na rozdíl od věkončíků nočních, u kterých se vlastně téměř nic pokazit nedá, ale samozřejmě furt je to plas, o který je náročný se starat. A tady to je ode mě všechno, já se s váma loučím, tady náš panáček taky, slečna také, mějte se hezky. A pokud mě ještě nesledujete na mých sociálních sítích, mám Instagram a mám i facebookovou stránku a facebookovou skupinu. A teďka nově i webovky, bude všechno v popisku videa, samozřejmě mám tam i Discord a všechny takové důležité odkazy tam najdete. A pokud máte zájem o jednu z těchto dvou agamek nebo o obě, tak si můžete zkusit je zamluvit u mě, pokud ještě nebudou zamluvené, až tady to video vyjde. A kdyby ne, tak můžete počkat, než budou zveřejněny na mý webové stránce smithanimals.eu. A já vám děkuji za sledování mého videa. Pokud se vám video líbilo, zanechte mi like, udělá mi to velkou radost a samozřejmě všechny důležité informace najdete v popisku videa. A pokud se vám agamky líbily, tak se koukejte na můj web, kde určitě budou brzo k dispozici, abyste si je mohli adoptovat. A já vám děkuji za sledování a mějte se hezky. Čau.